Kapitola 0 až 20b, strana 6, cvičení 1. Tuto slovní úlohu jsme vypočítali i tuto máme hotovou a zůstává nám zde tato třetí slovní úloha. Přečteme si zadání. Roman koupil sedm malin a čtyři maliny rozdal. Pepa dostal sedmnáct malin a Čtyři maliny rozdal. Kolik malin zůstalo Romanovi a kolik Pepovi? Dvě slovní úlohy už máme za sebou, takže tato už bude pro nás lehká. Znázornění: Roman. Sedm malin. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Sedm rozdával čtyři maliny. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř příklad 7 minus 4 rovná se 3 nám říká, kolik zůstalo Romanovi a můžeme odpovědět, Romanovi zůstaly 3 maliny. Pepa. Pepa. Ne 7, ale 17. Takže 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,

zůstalo 13 malin a my jsme se zde naučili, jak za pomocí příkladu do 10 vypočítáme příklad do 20. Čili když umím do 10, 7 minus 4 rovná se 3, umím i do 20, 17 minus 4 rovná se 13. A teď mě napadá, kolik by bylo 27 minus 4, to jsme ještě nepočítali, kolik by bylo 37 minus 4. Juj, to jsou, to jsou otázky. Možná, že už to někdo umíte.